Tak už jsme se tady zpátky a díky, rozloučíme se s vámi kategorií nebo takovým rámcem pravidel, který se jmenuje polovina času. Budeme mít dva hráče, třeba to dáme dvakrát po sobě, dva hráče se připraví a na vaše téma odehrají takový příběh. Bude jim to trvat minutu, já jim to budu stopovat. A poté uvidíme, jestli ten samý příběh dokážu zahrát za půl minuty. Potom jestli to dokážu zahrát za 15 vteřin. Potom za 7,5 vteřiny. Potom za 3,75 vteřiny. A pak to budeme okrouhávat, dokud tady nepadnou k zemi vyčerpaní a my budeme šťastní, že to zvládne skutečně rychle. Takže od vás chci velice inspirativní téma. Míru inspirativnosti posoudím já. Pojďte. Přidáme jméno nějaké? Povadlík. A podstatné jméno? Jinotaj. Jo, Jinotaj. Já tam. Povadlík, Jinotaj. Dokážete si z toho něco odnést, chlapci? Pojďme někdo něco konkrétnějšího. Je to nádherný, jo? Na písničku jako dělaný. Pojďte ještě nějaký konkrétní něco? Nějaký předmět? Tchoř. Povadlý tchoř. Polovina času, povadlý tchoř. 3, 2, 1. Jedem. Neukazuje se, jo, dobrá. Pane Biele, hrozně zapácháte, vrzi tohleto, prosím vás, teď je odaná. Mám jich tady mnohem, mnohem víc. Nevím, jak jste se sem dostal, ale u sebe doma si můžu smrdět, jak chci. Dáte si kávu? Smrdí jako já. Co to? To musím vyzkoušet teda. Polovina času. Co vám je, chlapče, co vám je? Pojďte, tady mám pro vás přihrádku. Hajděte, co s tím máte? Proč se? Co jste to se mnou udělal? Já jsem vteřin. Prosím, vidíte to takové celé. No, pomůžte mi. No ano, je. Ano. 4. Pohadle. 2, 1. Nějaká finální slova? Umírám. Tak jako na strany. Chlapci, bylo to hrozně rozvláčné. Minuta je opravdu spousta času, jak vidíte, dokázali jsme tam vezpat hrozně moc takových niancí. Zkusíme, jak to zvládnout za 30 sekund. Takže počkám, až mi doběhne ručička tak nějak rozumně, protože to je hodiny. Tak. 3, 2, 1, 1. To samé za 30 sekund. Neukazuj! A dej si kávu! Vy se klidně na voně, měníme si to, pojď. Sebe doma můžu smrdět, jak chci. No ale... 15 sekund. Tady v porožce něco máte. Peníze? 10 sekund. Není vám něco? Já jsem takový celý nějaký. Jak to bylo? 5. 3, 2, 1. Konec. To byl obor, zvíš se. Hned to bylo větší grády, zkusíme z nich vyždímat ještě víc. Kolik je polovina z 30? 15. Správně! 5, 3, 2, 1, jedem! 15. Chceš už moje tu kafe, dej si kafe! Tady pořádku, dějme si to kolik tu hodňavky. Já jsem si kolik. Pozdravím. Neumíráte, příteli? Umírám! 5, 4, 3. Ale já jsem nějaký povadlý, máte si všechno. Já jsem se mázec. Tam stihli dát něco nového. 7,5 sekundy. Dejte to sem! To bylo nějaké předčasné, pane. 3, 2, 1, jeďte! Dejte to sem! 5. Teď kámě hovidím ty peníze, co mám! Kámo!
ukázali, že se nám z toho stává najednou tragédie, všichni umírají. Shakespeare by byla radost. Dobře, 3,75. A mezi tím vidělte 3,75 dvěma, protože to už nespočítám. 3, 2, 1, 3 sekundy. Vážám prachy. 1, 0, konec. Kolik? 82,5. Ale skrouhneme to rovnou na jedno. Takže, jste ready? Dobře, každý udějte 10 cm dozadu, ať to máte blíž, jo? Já si ho není moc, takže odpočítej to se mnou. 3, 2, 1, 1! No tak smrtím, no! Vás zajímalo, co znamená improvizace a kdyby se chtěli vidět třeba nějaký další show a tak, tak to najdete třeba na www.improliga.cz. My hrajeme zítka, kdy tady to byl u některých úplně první zápas show, takže jsme velice rádi, pokud se vám to líbilo. A jo, jasný. Přijímejte, že je tam dobrovolný stupný. Je dobrovolný vstupný, takže snad zaplatíme aspoň benzín. Tak fajn, všichni víme, co máme dělat teďko, no bavte se, bavme se, uvidíme se tady. Mějte se, zatím!